jinak já jsem s obřadama dneska spokojený, jako mrskali jsme to dobře. No jasný, já musím jako bojový velitel rozhodně pochválit chlapy, co hráli s náma ty šestky a ty ho určitě. Myslím, že máme navíc. Kdyby bylo lepší velení, tak máme rozhodně navíc. Tak a můžeme jít znovu. Ale vzhledem k tomu, že oni mají tolik jestrojek, tak já nevím, tak jestrojek je tam hodně. Bylo by dobré nějakým způsobem dokázat je rozdělit. Pokusil bych se rozdělit stylem. Padekila, Tiger, pojedeme po kupě, pojedeme doleva, uděláme jim terč. Emil, ISK, Scorpion, pojede na kopec, jo? ISK a ten tank pojedou normálně, polejte do té vesničky tam a zbývá mi Lajti jsou jasní. Lajti jedou rovně. Jeden doleva, ať nám cítí tady. Korpík na kopec, Kubo, jo, prosím tě. Jo, Lajti, prosím vás, neumřete tam, já vás budu ještě potřebovat. Počíra! Mají FVčko, jo, bacha. Jo, ISK, prosím vás, a Emil, potřeboval bych, ať počkáte chvilku, než se mi vyškrabe ten škorpion na ten kopec, jo? Nebuďte moc extrémně útoční. Pade kilo na mě nečekejte, normálně jeďte. My se potřebujeme, aby nám to někdo nasvítil. No, tak čekejte, já vás předjedu, já mám docela slušný dohled. Vyčná 95 tam, takže dobrý. Každopádně je zkoušná. Dobrý, Škubis, prosím tě. Nikam nejezdí, schovej se za AMX BD. Dva. Já vím, že ty máš na tom Lightweightu docela dobré dělo. Já si jenom tak zhecu, vyjedu tady na kopec a zkusím trefit tu. To je kunda, ty vole. Jo, za 300 ju dostal. Tam ho týká ve čtvrce, jo. Škubis, prosím tě, ty tady operuješ kolem nás. Věď mi dozad a pohlídej tu AMX 1390. No mě už taky sundali, ty vole. Jo, ty ISK, prosím vás, stáhněte se kousek, ať je vidíte na horizontu na kolejích, ať do nich můžete rubat. A rubu bez horizontu, vole. To ten škorpion, jak je na tom, neslyším ho. V pohodě. Ne, v pohodě, já potřebuji vědět, jestli už vidíš a střílíš. Jo, střílil jsem, dal jsem tři rány, ale CDCčko mě svítí. Couvám, couvám. Já jsem mu dal, ale oni mě sundali z druhé strany z trojky, jo. Musel jsem zajet CDCčko tady. Škoda, že ty lajti jsou na jedné straně a že jeden nám nejel pomoct tím CDCčem. Bacha na to AMX, jo. Výborně, to bylo pěkné, nevím, kdo mi vyžral tu Artinu, ale udělal to správně. Čili vás to AMX z toku? Ten dostal tři soustřely od těch strojek, nevím, kde jsou. Lapi, nejsem. Ale máte je rozstřílený a nedostřelujete tanky, jo, chlapci. To jsou střely, přesně tak. Pánek je tam
banku s Vinetuem, vy ho ujezdíte, tu 1390 tady zvládnou kluci. Dál, Škorpion, jasné, ne, to CDCčko, mydlí ho, vůbec se s ním neser, neschovávej jasné. Se, tam nikdo nevidí. Tak přebiju si CDCčko, na mě kouká. No a ještě na tebe bude koukat dvě ISka, které by měly být na kopci proti tobě. CDCčko zarubem, nemůže se pohnout. Bacha na ty ISK, oni jsou plné, škuby, koudy, prosím tě. Pidisu, jo? Nedívoč. Můžeš, pověz se na to poslední, na tu poslední IS3, co bude přijíždět teď koleje. Teď máš perfektní palebnou pozici, už. Korpik tento jistí, tady by naproti nemělo být nic. Netu. Já to budu svítit. Já vím, ale jo, ještě máme šanci vyhrát. Ale kluci, opouštím vás. Tak dík. Bych měl teď udělat, Škorpion? Potřeboval bych, aby někdo pomohl Jelkincovi. Kurva, to je blbé jméno. To je IS trojce, vole, co na těch kolejích operuje, vole. To Stanislava sundat. Tam škubí, specka. Dobré je to zatím. S tím Škorpionem normálně máš 10 hiltů, vole. Jeď dolů, vole. Sed na to, nestůj tam, tam si jak vraná, vole. Tak je strojky mě nenasvítí tady v... Tak toho Froga tref, prosím tě. Teď. Jsem. Hej. Pěkný. Jeď dolů. Tam nestůj. Jedím pomoct, znamená naráž. Teď to ostatní slava, kdyby se zadařilo. Poslední ISK, nevím kde je, sorry. Já ho bliknu vteřinku. Už si pro něj jedu. Do něj, se dva na něho. Na to Stanislava, Jelkinson, panek, ho musíte dát, ty vole. Když si dáš ráno, tak já můžu dát ráno, takže... Nevystřelený, do něj, štubí ze tvůj, pecka. Dobrý, já vylítnu ze zadu, odlákám pozornost. Tak, koukám Vinetu a... Je tvůj Vinetu. Jedna, druhá, třetí. Hlavně do něho nenážej. Jste nejlepší chlapi. Pěkný. Jste nejlepší. Pěkný. Ty vole, 2-6 nastříleno. Ale nic, já volím. No, no já taky. Čest a díky. Hezká hra jiná. Díky, čau. Čau a dík. Šudánku. Dím. Slyším. Čau. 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 Asi odskočím. To už 3 volné místa, jo. Hele, já tam s náma mám ještě tak 1-2, jo.